Tak jak byste hodnotil dnešní zápas? Tak dnešní zápas, co se týká z naší stránky, bohužel musím konstatovat, že tak jako série zápasů předtím, tak i tento zápas se vinul v duchu, že máme spoustu vložených šancí a bohužel žádnou takovou šanci neproměníme. Je to tristní, když máte 7-8 šancí, vyložených šancí za zápas a nedokážete dát gól. V podstatě proto jsme v tabulce asi tam, kde jsme. A je to to celé, co nás ráží. Na druhou stranu musím vyzvihnout úsilí Loun, kterým blahopřeju, vyhráli zaslouženě. Proměňování šancí, které je skutečně velmi dobré a říkám, o tom to potom je, protože pak jsou v tabulce úplně někde jinde, ty góly dokážou dát. Tak jo, děkuju. Není. Díky moc. Takže čtvrtý utkání za sebou vyhraný, co k tomu dodat? No, z těch 4 vyhraných, co jsme hráli velmi dobře, tak dneska už ta hra byla velmi špatná. Soupeřů jsme pustili do hodně moc vložených šancí. Díky Mírovi Jindřichovi, který nás podržel, tak oni neproměnili. Dali jsme šťastný druhý gól, který nás posadil na koně. Pak už ke konci už jsme byli lepší a rozhodli jsme utkání. Děkuju. Dík, Peťo.